obci Hlohovice dnes přináleží ještě tři další části, které dohromady mají téměř 350 obyvatel. Historický vývoj obcí Sviná a Mostiště na jedné straně, Hlohovice a Hlohovičky na straně druhé, probíhal od dob nevolnictví dvěma odlišnými směry a ve zcela jiných podmínkách. V době, v níž se původně svobodný vesnický lid dostal do područí šlechty, tvořili Sviná a Mostiště jeden vladický statek zapsaný v zemských deskách, takzvaný deskový statek vladyků ze Sviné. Naprosto jinak tomu bylo v Hlohovicích a v Hlohovičkách, kde od pradávna byli na jednotlivých statcích usazeni manové, služebníci krále. V Hlohovicích bylo 9 manů robotných. Manové tím, že se kdysi dali do královských služeb, požívali privilegií a dědičných statků, určitých práv a svobod.